Takže ahoj lidi, my dneska trošku pijeme zase opět, ale jo, to už jsme vypili druhou flašku teďka. Roman už je trošku takový indisponován, protože dneska byl v kině. Byl v kině a tak je takovej teďka víc indisponován. Klasika u něho. Ale jinak to jde, ne? Samozřejmě klasika, tyjo, máme tady ale motýla dneska. Říká se tomu lehkost a krása. A budem lehčí a krásný. Je, bílý končí. Tak šup tam s tím. No, vidíš to. Ještě nás čeká jedna. A teď to dáme a... to bude konečná. A to bude konečná. Myslím, že už dneska už pro čtyři nejdem. Jo, říkal jsem na Vánoce, že by se měl už nakoupit krabice. Tak to aspoň dvě, aby bylo i na Silvestra. Ježiši, už zase spíš? Zase jdeš krapat. Ty ne, Ježiši, nech toho. Doliče, už to zase přeháníš. Stávej. Spíš ty, tak... No já mám na to právo. Ty nemáš právo na nic. Akorát na jednu věc. Na penouša. Ty už spí. Vozil se tady, tak už kam spí. Moment, co to bylo? Co to bylo? Honič roku. Honič roku. Ježiši. Ježiši. Bacha, Roman už začíná zase. Honit roku. Šiši. Pořádně aspoň. Nějak ti to nejde, nějak ti jde ta ruka. Ježišmarja. Ježiši. Tu mová, ne? Není nějaká, jde jí to nějak bokem, to tělo. Já si, vy jste si tady v ten den říkali segry už. Ale to bylo jenom jednou. To bylo proto, že byla napitá jak pes. A chtěla vidět to péro moje. Tak si ho měl ukázat, no tak to jsem to. A to budu takové hnusné, hnusce ukazovat péro. Třeba by si to aspoň konečně užil, no? Ježišmarja. A já se vážně pobleju. No. Ty jsi taky ukazoval toho svého z té práce, toho krásavce. To ten byl krásnej, ten se ti nelíbil. Lepší než tumová teda, no. To já mám tady, to teda byl lepší, to teda byl lepší než bystří čák. No to ne, to nevím. To tak oba dva na stejno, no. To jsem v té době měl 109 odběrů. Ty jo, máš kolik? 356. Super.
Lidi, vidíte to, co dokáže lehkost a krása. Motýle, jelikož ta krása vidíte. Už tam asi nevidíte. A ta lehkost, že prostě jste už lehčí, ty jo, prostě jo, se už vznášíte. Ano, lidi, já se vznáším. Já jsem byl milý, když jsem toto, já jsem se byl vychcat lidí. A vznáším se. A už se jenom vznáším. Lidi to vidí po dvou flaškách motýla. Jo, to je motýl. To je nádhera. A tady máte napsanou někde lehkost a krása. Má to momentálně 11% a ten růžovej, uvidíte, má o 0,5% víc. A svíčka. Dřív než svíčka dohoří. To teda na té stránské ty svíčky teda hořily, díl teda. A Eva uhoří. A tebe upálíme. No nic, já půjdu pro tu další flašku, protože už je půl jedné. Jo, jo, to už je půl jedné. Jo, jo, no už je půl jedné. A to jsem ještě říkal, že jak bylo ještě kolem 11, že máme vypitý už pomalu dvě. Tyjo. A ještě nemáme ani tu. Tu poslední. Ne? O, ten dones. Jo, jo. Ten román teda dopadl, co lidičky? Vidíte? To se jenom chlastá letos. To je hrůza. Na podzim, hrůza, co? Hrůz. Se jenom pije. Na podzim. Vlastně to já jsem nepil kdy. My jsme pili vlastně toto. No potom... Před 14 dnama, protože minulý týden jsem byl s baťkem, ano, myslím. Ano, a potom jo, vlastně to byla pauza moja. A potom... Týden, no. Týden, no. Nestěžuj si. Je, už se vysvíká, už to jede. Jo, jo, jo. Je, jak se to krásně čtu. Lidi, už pijeme to růžové motýla. Vidíte, motýl. A ten má 11,5%. Roman, ten už je lehké. Tak na mě už leze ta lehkost. Lehkost, lidi. Já už cítím tu lehkost na sobě. Lehko zacítí normálně, že už to tělo je prostě takový vláč, ne? To je ta lehkost. Ježi, ještě budou sedovat ty plachty, ještě ty vole, to toho poseru. Nebo takový toho psa. Jo. Ne vole, tak to budeš jít. To se poseru. Tak to byl gól. Lehkost. Lehkost. Co je zas? Ježiš, jsi celý po toto. Co je? To je lehkost. Bože.
To už je ta lehkost. No, to je ta lehkost. Krásné, krásné jsou celý rok. Lehko. Lehko a krása. My jsme řekli, že například je krása a pak je lehkost. Já teda jsem například lehký a potom jsem krásnej. To jsi nebyl nikdy. Vidíte to? Nikdo tam nic nejede. Už tam byli pod mě, myslím. Bohle moja, na traktora. Tam byli pod mě. Jak pod mě, ví, to se vůbec neto. Pod mě jsme tam byli. To mě nezajímá. Tady je lehkost. To je masakr. Bože, růžo. Motýl. Ne, to musím mít, toto já to pošlu jako video do seznamky. Přesně tak, do seznamky nějaké té babě, 19 let. A uvedím, že jestli se seznámím. No přesně tak. Lehkosta, krása. Takhle vypadám, víš co? Takže to jsi krásnej, já, lehký a krásnej. Lehký sice jo, ale krásnej už ne. No to si taky nejsi zrovna top. Víš co? Fuck you very much. Tvoje doba taky už dávno skončila. Na rozdíl od tebe ještě jsou krásná. No určitě vypadám líp než tu mluva. Já už jsem tak lehkej normálně. No ty už seš přelehký. Že už normálně nevím. Ježiši, co dělám? Lehkost. Tak co nám povíte? Prase. Na teha. Ty vole, viděl jsi to? Nějaký duch. Počkej, to jsem se jál, jako tady to letí. Vidíš to? Vím. Ty vole, a dobře to letělo. Tu. Vím. A dvakrát to tam bylo. Tak co nám povíš? Ukaž to. Že motýl s lehkostí a krásou je nádherný. Ne, to už není motýl. Díky pečivě sestavenému cuévé. Kurve! A optimální. Tam je kurve. Zrání získá vašme víno motýl vysokou kvalitu. A je to dobré? A jemně perlení. Chutné?
vysoce. Vyniká lahodnou chutí a svěží a čistý jako motýl, který zdobí jeho etiketu. To je to už je noční mura. Je zajímavé, že tam to neperlí v tom, že? A jak to naliješ, tak to perlí. Taky bude lehkej. Ten už ten byl lehkej vždycky, chudák. Ale tady ochutnej, ale lehkej. Ten ti na to víš co. Chudák. Byl taky lehkej. Jo, jsme všichni lehkej. Já mám to zrovna lehcí. My máme, ty ve půl jedné. To je dobrý, prosím. Půl jedné. Ve půl druhé teda. Půl druhé. Půl druhé. A to máme tak ještě na dvě, ty jo, aspoň. Se tě musíme dopít. Minule jsme to nevypili, ale líp teda. Minule teda se ještě říká, že by to chtělo ještě jednu. Teďka musel přehodnotit situaci. Ten motor je něco léčivý, bojem se, co? No to jo, to je nějaký desnej motýl. Nějaký desnej motýl. Jaj, tam ne. To je za ty prachy? To je dobré lekci za ty prachy. Lehcí a krásný. No to jste, to jste. Je krásný a lehcí. To už se nadechnu a dám to do sebe. Ježiši Maria. Soudruh se spolil. Boha moja napastoje. Mačka to vypere. Víš co? Vypereš si to v ruce, jo? Takže asi tak. Za samou lehkostí polil. Ježiši Maria, pano svatojanská. No už jsi tak lehký. Slyšel jste ho. Když to řekne, tak to tak bude. To jsem. No. Jdeme to tam nalít. To nalívaj. Nalévaj vrchní, nalévaj. Prasopse jeden. Ježí. Je voda, to je ježíši. Tam něco je. Je skoro jsem se trefil. Nebo pár milimetrů. Co se děje? Něco se děje. Já se měním. To bolí, ne? Co děláš? Co to je? Lidi, nezkoušejte to. Vymstí se vám to.
Nikdy! Žiži! Lukáš Kozy, já píču. Tak. No, už si to můžeš zase vzít. Prosím, Lojzo. Dekadada. Ježiši Maria. To zas vypadá. To je krása. No to teda jo. Jak to bublinkuje. Iba ak to řetiskuje. Ježiši, to ba, bublinkuje. Ta je lehká i bez alkoholu, normálně. Nic to, vlastně na záda. To je lehká děva. Lehká děva. Cože jsou? Víš co, vlastně na hrb, já už se s tebou nebavím. Píry! Hej! No počkej, tak já se předkloním, jak ji na ten hrb vlezu. Ale na toho Štěpana nevím, no. Spíš ty vole, šampus bychom si dali, pak bychom si dali asi možná vaječňák. Já se dohlubte. Ale to chceš nějakou čepícu velkou. Že nebo zase... obojí, šampus s vaječňákem. Takže bychom vypili moc šampusu, tak si ten vaječňák už nedá. Nejdřív šampus, potom vaječňák, víš co? Já budu pít ještě šampus na Štědrej den, to si dám jenom s něma jenom na přípítek. No. Na božího dne, vím, co si budu pít. Tento taky pije šampus. Budeš vlastně, to vlastně budeš, pojedeš od rodičů, ne? Jo, no, to je, jestli to já pojedu 24. k našim, 25. budu segrý a 25. večer pojedu domů. No a 26. bys došel, no. Jo, a 26. bych jen došel. A nějaký dárečky taky přinesl, jo? Jo, dárečky. Si musíme dát. Jo, dárečky, to já ti zabalím to hovno. Doma. A já ti zabalím zase svoje. Tak, vzájemně. Toto bude mě dobrá. To bude mě pěkný dáreček. Pěkný dáreček. Ale obří, ne, boxerovo ti dám. Tam nějaký vezmu z trávníku a zabalím ti ho. Teďka měl sračku nedávno, tak ti to můžu dát, jestli chceš. Bude málo. Dej tam nějaký 90. On spí nebo co? Ještě ne. Máme nalito. Jo, vím, že máme nalito. No já tam ještě trochu mám, no. Ty to vypila celý ten litr. Skoro. Nebo to nebojí ani spát. To si jenom myslíš, tady ten kauflanský není tak silný.
Tak to může, to může uklízet místo spánku. Jak uklízet? Jednoduše, umýš vanu, umývadlo, podlahy všude. Jako u tebe doma, jo? Nevysoješ. No jasně. Tak jo, já ti tam uklidím. Ale třeba za nějaký menší obnos, víš co? Motýl! Motýl vám dává křídla. Krása a lehkost. Krása a lehkost. Já vím tu krásu a už tu lehkost. Jedu do nebe. No to jdeš, to už jel. Jdeš do nebe už? Jo. A jak vypadá to nebe teda? To je krása a lehkost. Prdelý, to je lepší než Bianco, co? No to jo, to tuplem. Bianco dělal až takový stav jak motýl. Tak už jsem jak motýl. A kde máš ty křídla teda? Růžovej, bílej, ježišimaria. Motýl. Vy jste jenom lítali všichni. To. Já už jsem pil. Já už pil. Věc se, kolik máš ty, kolik mám já. Já to do sebe kopnu a jsem doma. Ano. Piju a musím dát ty plachty pomalu už. To tam mám zdaný hnedka. Šmere, to si dojde, no, tak to bude zázrak. Ježiši lidi, teď se mi to řekl. Když tak usne někde tam na zemi venku, no. Tak co? Byl jsem nějaký lehkej. Ty prdíš? Jo, jo. Ježiš, to mi tady prdíš jako do gauče. No kdybych měl prdět. Šumpária, ale říká, že nic neprdí, ty vole, ale tak tentokrát to na mě přišlo a já jsem si musel prdnout. Ach jo, na tom gauču spím. Já toho, mi trošku hnědej, to nevadí. Dobře ti tak, budeš ho mít proprděnej tady od prasopsa. To nevadí, toho budeš mě trošičku hnědej tentokrát. Ty jsi výborný. No já vím, to máš za tu lehkost. Tak aspoň víš, jakou znaš. Za tu krásu a lehkost. Krásu. Že jsem vybral kvalitu.
No to a já. Víš, jakou značku máš pro Romana vybírat? Kvalita. Za rozumnou cenu. Za rozumnou cenu. To byla rozumná cena. To bylo spíš tak nejrozumnější, co tam bylo. Tak to bylo drahý. Já jsem věděl, kolik to stalo, ten motýl. 130, jo. Nebo ne, za 100... Nebo jak tak, jo. Kolem. No to jo, to už je pořádně lehký. No. Ale Bohemka 179. Bohemka byla pěkně drahá, ta jo. Přitom mi to připadá jako, že je to stejný. Jako. Já si myslím, že tady tohle je ještě silnější. No to do každopádně. Jo, že? Asi. To na vás, to je na vás poznat. A už bychom se napít, ne? A neboj, napiju se. Jako je 3/4? Na 2. Ježiš, tak já se napiju teda. No jo, napísat, jo. Napiju se, co to... Ježišmarja. Tak, dá si tu lehkost teď a krásu. To bude, ještě čeká cesta, jo, tak třeba to bude dobré. No, já mám ještě vlastně domů. No ty vole, to bude zas cesta. To teda jo, pro vás dva. Pro mě ne. Ty ho vlastně najdeš do prvázy. Já to chodím ze Strácké vždycky. Ale... Lehkost. No, ještě tam máš furt víc než já. Tak je to dobré. Teď se napiju, já už to nebude skoro nic. Tak se napij. Lidi, vidíte to, kolik tam mám? Jo, to jsme vlastně oslavovali toho Martina včera. Ale Martin je dneska. Počkej. Sobotu, teďka už máš neděli. Dneska už máš neděli. Ano, vlastně dneska už je neděle, ty vole, už jsou taky. Dneska už je máš neděli, prosím mě, co tady blbneš. Tak a máš to tam. Martin byl včera 11.11. v 11 hodin. A přesně, počkej, kolika to je, máme dneska? 12. 12. Takže přesně za 12 dní máme vánoční atmosféru. Jako myslíš advent? No, rozsvícení stromu je za 12 dní. Ano. Už. Jsem byl v kreopolském Tesku. A tam už mají vánoční výzdoby. A to už mají všude. Všude ne. V Globusu to ještě nebylo. Když jsem tam byl. Včera. Ale v kravopolském Tesku už jo. Už to měli, no. No, nadějíš se, tyjo, a přesně za 12 dní. Jdeme na rozsvícování stromu. Roman tam půjde taky? Však jo. Ne, já tam půjdu jenom duch můj. Z tvojí prdele, takzvané. To samozřejmě, když jsme se domluvili na tom, že je to... Aha, a malá půjde taky, nebo... Ne. No, uvidíme pole počasí, pokud bude, nebude hnusně, tak jo. Tak když tak ten kočárek máme dost teplej, jako...
Jo, ta písnička mě připomíná ty dva tlustý, co tam něco spouštěl minule, je 90. Ty vole, kolik mám já, že se už. No. To máš skoro plný. Už to moc nezhlasuj, už je moc hodin už. Se ti zdá. A proč to pouštíš? Pro hovno, vole. To je vole, to je. Jde mobil hodin z okna. A já ti ten tvůj hodin z okna, a tebe taky hodin z okna. To se hoďte z okna oba dva a máte to. Vole. Můžete si dávat moji kartu. Ty jsi měl dávno vzít. To říkáš týden. Vem, hej, dopiju to a jdu tam dát tu plachtu už. Jo. Jo, já to taky dopiju a... Venku si ještě zapálím a... Jo, jo, a mě vyhodíme a... Si zapálí tam tu plachtu. Venku si zapálím před barákem jo. Už. Jo, dobře. A nepůjdem a toto, dej tam plachtu a... No, ale on se zbudí, víš co? No, tak počkej, až to aspoň dohraje, nebo já to mám vypnout. Ne, ty něco. Já mám dopito. Vidíte to lidi? A Roman tam má ještě skoro celou. A nebojte lidi, já budu tady lehký. Lehké. Takže lidi, já jdu na plachtu. To tě nemusí zajímat. A valím.